Ahoj, zdravá z Gluz, Denče Bratr, u 6. dílu Stoverca 4 Rating Draft Challenge, kde poskládáme několik draftů a pokusíme se vytvořit, aby nám napadalo Stoverca 4 Rating Drafty. To znamená, že potřebujeme 100 chem a 94 rating celého týmu, takže co? Lajku si do debiry, nebo že kontakt se špatný zhradit, jak Gluz, Denče Bratr, zručil odběr se zvonečkem a v pojistku máš všelý důležité odkazy. My nebudeme zdržovat, jdeme rovnou na to, zaplatíme prvních 15 000 těchce vydřených coinů, borci. Něco krásného tam napadá, my budeme naprosto spokojení, kámo, ušatí, kámo, borcové, zborcová, takže pojď na to, výborně. Máme tu krásné formace 4-2-3-1, zkusíme 4 nebo 4-1-4-1, hej, to nejsou úplně formace, které bych chtěl skládat, popravdě, zkusíme 4-2-3-1, uvidíme, co z toho nakonec vypadne. Přesně o tom mluvím, vole, je tu Garinča, vole, ale ho nedáš do týmu. Vezmem Bádža, vole, protože vím, že ho prostě dám do sestavy jakože napřímo, takže vezmem Bádža, Martin. Ne, zvrsa čtvrka, naprostá nadhra. A teď se to docela skonilo. Na. Vezmem Baumgartnera, bráško, vítej u nás, brácho. Papu Gomez, dobře, tak to vítej taky. Dobře, zatím jako, ok, mohlo být lepší. Vezmem Hobierga, bráško, výborně, vezmem Hobierga, protože kámo, co? DPL, Kantečko and Didi, vezmem Kanteho, výborně, Kante, vítaj, bráško, Ezočko. Proč to padá tady toto? Zíle. Hej, tady jenom Zíle, že ho vezmem Zíleho, dobře, bráško, vezmem Zíleho. Erkin, Kajo Enrique, tady nikdo nesedí, brácho, vůbec nikdo. Vezmem Kajo Enriqueho, hej, tam nemáme ani jeden link. Musíme vzít Delichta, jakože, musíme nalinkovat Delichta momentálně. Zambrota, vezmem Zambrotu, protože chem. Dobře, Sommer, musíme vzít Sommera, bráško. Kevin De Bruyne. Dobře, ok, nevím, proč jsem klikl tady do toho prostoru a vzal jsem Kevina De Bruyna, vůbec nevím, borci. Každopádně dobře, akorát ty obránci jsou na 4 chem a to Zíle ho potřebujeme vyměnit, tam bych to chtěl Alabu nějakého speciálního, ale nebudem předbíhat úplně. Vezmeme když tak italský golman tu není, tak vezmeme francouzskou, dobře. João Cancelo nebo Klostermann, ok. Hey. Klostermann, výborně, potřebujeme ho linknout, ty vole, Klostermana. Zbořil Marco Reusu, Insigne, Kimmich, dobře, Kimmich. Ano, pokračujeme dál. Kessi se hodí. Ano. Ocampos, dobře, Ocampos se výborně, pojď, bráško. Edgy Hazardu, no pojď, máme 77 chem, jenom hej, to Eločko tady hodně těch hráčů na 7 chem, potřebujeme ikonou to nějak spojit. Eločko hlavně potřebujeme, kámo. Z Bundesligy, ale to se obávám, že se nedostaví. Davise, kámo, v Team of the Year nebo v Team of the Season, něco takového bychom potřebovali. Mahrez, vezmeme Mahrez a ty vole. To je škoda tady. Salah, no tak vezmeme Salaha, kámo, to je škoda, ta levá strana, ty vole. Tak pěkný draft, kámo, tak pěkné ratingy nám tu napadaly. Podívejte, jakože ty hráči, co tady jsou, tak mají strašně vysoké ratingy, ale lavka je malá. Lavka je malá, když to naskládáme, tak to nedá úplně nějakou, podle mě to dá 92 max, no to dá 92 max rating, jakože, protože ta lavka nenapadala úplně nejlíp, no má to 92 rating, borci, tento tým, ale podle mě to je jako dobře rozjeté, protože tady hodně hráčů, co mají větší rating než 94 nebo 94, takže toto by šlo poskládat, ale museli by změnit prostě dobrou lavku, a každopádně, když se na to podíváte, tady hodně těch hráčů na 7 chem, že jo, tady Kevin De Bruyne na 6 chem, Kimmich na 7, Klostermann na 7, Delik na 7, že jo, Kessi na 7, Papu Gomez na 7, Martinez na 7 a tady Kajo Enrique na Eločku je na 3 chem dokonce, takže volíte chem, bráško, no nevadí, když dáme ještě nějakého trenéra, dá, boostne to nějak převelice, ne, maximálně z toho vidu len 78 chem, 92 rating, 78 chem, nezačali jsme úplně nejlíp, uvidíme, jak se nám poštěstí v příštím výběru, no. Pojďme, hoši, druhý draft, pojďme na to, druhý draft, Tando, jdeme na to. Nějaká krásná formace, 4-3-3 útočná, no to si píže berem, ok, 4-3-3 útočná, ok, Del Piero anebo Rivaldo. Del Piero má tu výhodu, že ho můžeš hrát na hrotu a i na SOZ-ku a bude mít na obou dvou stranách stejnou chem. Takže vezmeme Del Piera, i když jako Itálie se asi hůř linkuje potom, ale to nevadí, jakože rozdává horší linky, že jo, ta Itálie než Brazílie. Brazilců, dobrých Brazilců je víc než Italů, podle mě, jako v speciálních karet ve FIFA, ale necháme to zatím, tak ok, tady vydáme Maného, Hroťáka, bráško, Hroťáka, Gabriel Jesus nebo Mertens, vezme Jesuse, kvůli prostě lepší linky tam nasadíme na něho, Mesoško, kdyby tam byl Team of the Season Mesoško nebo Team of the Year, bylo by to lepšejší. Jak to vezme, tady Kamavinga, bráško, výborně, druhé SZ-ko. Paul Pogba, 95, no tak to vítaj, bráško, tož to vítaj, převelice, vítaj, bráško, Robertson, dobře,
Ezočko Kunde, klasika bráško, klasika Kunde. Pojďme druhé Ezočko, Martinez, tady nic lepšího není stejně, že jo. Počko Arnold, dobře, vezmeme Arnolda, pojďme dál. Dobrány, vůbec nikdo se nehodí, to nevypadá dobře toto. Areola, to jsem nad tím říkal v každém draftu, že to nevypadá dobře, že jo. OK, Maldini, kamo, začíná to vypadat pěkněji. OK, dáme Maldiniho sem, dobře. Ten Jordi Alba prostě, ten Lam má malý rating prostě. I když jakože díky chem by to bylo možná lepší, ale Jordi Alba, ty vole, musíme tam tlačit na ten rating, jako bez toho ratingu ani hovno, ani noha, jak se říká, že jo. Tam je na off-chem docela, ale aspoň dáme si muchem nějakou, dobře. Christian Teo, toho Kamavingu potřebujeme vyměnit, a my ho vyměníme. Ten Jesus tam nesedí úplně. No nevadí, bráško, teď jsem na tom trošku zamotaný, jak to dá, protože momentálně teď to má největší rating, když to máme poskladané teď, jak je to teď poskladané, takže uvidíme. Teď to má největší rating, bráško, teď to má největší rating, úplně co, teda chem. 95 chem, hej, neposerme si to hlavně. Harry Kanos, to ten hej nám vůbec nepomůže, dobře, jdem dál. Klásen, dobře, na lavku, ratingy, borci, ratingy. Pedro Goncalves, dobře, ratingy. Na níčko, dobře, borci, ratingy. To nevíde, bráško, Willy je na poslední pick, bráško. Ajaj, tak, kraj, tam malý novský, bráško. To dá zase 92 rating, toto. Robertson má malý rating, Kunde má malý rating, Goldman má malý rating. A to je škoda toto. Ne, nejvíc to vypářem, 96 chemistry. Tady je problém toho Gabriela Jesuse, protože tak to má největší chem. Když já toho Gabriela Jesuse dám nahoru a toto prohodím takto, jo, tak to má stejně, no, má to 97 chem, no, má to stejně, ale nic už tady víc nejde udělat, že? Počkej, poskladáme ještě hráče po pořadě. 92 rating, borci, opět. 92 ratingo jsme tady soutok dokázali vyždímat, a to není furt ono, to prostě není ono, že jo? No nevadí, jdeme dál, borci, jdeme dál, budem zkoušet, dokud nám to nepadne, budem zkoušet do té doby, pojď. 15 000 vydřených koinů, to je tady, tolik koinů promrháme, nevadí. 4-3-3 znova, pojďme na to, 4-3-3 znova a jdeme. Jaj, zas mané, jenom manéčko, no nevadí. Immobile, jaj, tak rajta, Hazard. Úsměv Narty navrácen, tak teď zas odešel, ty vole. OK, vezme to takto. Luka Modrič, tak to je výborné k tomu Hazardovi. Wijnaldum, tak to je, no, to je zas výborné k manému, dobře. Dobře, dobrota. Zas velká dobrota to není, ty vole, tak... Už to nemůže padat furt nějaké takové pěkné karty. Vybral Golmana, ale je tu Schmeichel, dobře, Schmeichel dá chem vždycky na všechny strany a to chceme. Obyčejný Van Dijk nebo Fabinho. Já vezmu Fabinho, protože budu počítat tak tajně, že by Van Dijk třeba mohl padnout v Team of the Season nebo něčem takové, nebo co on má za speciální karty, já ani nevím. Výborně, vezmeme Carvajala, druhého Golmana, vezmeme Alissona, možná jsem měl obláčka, nevadí. Luke Shaw, Alexander Arnold, dobře, Alexander Arnold, dáme ho zatím tady. Zatím ho dáme takto, uvidíme, co z toho vyplyne. Oscar, dá tady nějakou malou chem, no nevadí, zatím ho tam dáme. Ňabrý to Kevin De Bruyne, ok, takže Kevin De Bruyne do středu, výborně. Lukaku, nebo Di Maria, Lukaku dá chem. Ty vole, on tady bude na chem. Ty vole, my máme 99 chem, no nazdar, hej. Pojď, brášku, pojď, ty vole, pojď. Bambíňa, vezem Bambíňu, Bamba, super, bráško. Casemiro, Salah, za jakou cenu bychom tě tady hráli? Pojďme, Regulion. To dáme takto. Vysoké ratingy, prosím, Martin Neymar, dobře, 91, aspoň že tak. Ne, to je prostě tak nastavené, že to nemůže padnout normálně. To musíš je takové ultra štěstí, aby ti padly vysoké ratingy, že to není možné. Podívej, tady nic, tady už nic, kámo. Ah jo, borci, když tady dáme tréňu, podívej, když tady dáme tréňu, tak klasika bude na 100 chem. Podívej na to, klasika na 100 chem, bráško. 192 rating, dál to nejde, to prostě dál nejde, to nejde. To je fakt o obrovském štěstí, tyjo, fakt o obrovském štěstí, abys dal těch 194 rating, jako. Těch 193 už jsme dvakrát dali, že jo, za poslední měsíc, jakože ten 193 ještě jakž takž, ale už na ten musíš mít obrovské štěstí, ale 194, tak to už je prostě úplná bomba, kámo, to úplná krajnost, to už proti nám je tento tým, který má 92 rating, Chulík, Ronaldo, kámo, Maradona, ty vole, napadali docela hodně dobří borci, kámo, s vysokým ratingem taky bych chtěl. Každopádně, borci, budu se těšit nějakou další videjka, streamečku, však to znáte, kde pofelíme naprosto všecky, hoši streamy budou pravidelně nějak až zase. Jak budou, ty vole, jak se to říká, jak vyjde, jak bude na začátku září, na konci srpna už rozjedeme jakože ty streamy, jako za mladá, že bych chtěl každý den jakože streamovat, takže
budu se těšit, tady tomuto týpkovi darujem výhru, aby byl spokojený a šťastný, bráško. Podívej, darujem výhru, nedarujem, kámo, oni to, hej, ne, nechtěj, abych tě sjel, ty vole, a bez výhry budeš pokračovat. Podívej, boom, boom, on nepřeskočí kaceny, jestli přeskočí kaceny, přeskočil, ty vole, to je kapacita v oboru, hoši, čauky, mělky, mějte se krásně, ahoj, hoši, čau.